Všechny fanoušky kanálu Krobot, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče, hráčky, zdravím všechny lovce, ošetřovatele, zdravím všechny fanoušky ještě jednou kanálu Krobot tady u dnešního pravidelného čtvrtečního streamu. První věc, dejte mě, no tak zatím mě ještě nedávejte žádnou zpětnou vazbu, protože nevíte, jak hra křičí, ale potom si dáme zpětnou vazbu, jestli mě dobře slyšíte, předpokládám, že zatím mě slyšíte dobře. Zdravím Šimona Hanka, nebo Hano, Erika Hlinu, Pavla Blažouna, Adrianu, Honzu Misáro, Rostu, Gamera, KJ Boje a další, kteří jste dorazili na dnešní stream. Dneska jedeme SnowRunner, i když teda na poli dalších her, které my tady hrajeme, se to hodně dneska stalo. Máme tady aktualizaci 1.4.2 na Euro Truck Simulator a American Truck Simulator, takže už můžete oficiálně jezdit multiplayer s modama v klasické hře. Vyšlo nový DLCčko ke hře Car Mechanic Simulator Jaguar, takže hele, fakt se toho dneska hodně stalo. Nevím, jaký ještě byly další aktualizace, psal tam Honza Misár, myslím, že byly 4 dneska, tak nevím, co přesně. Takže zdravím všechny, kdo jste ještě přišli, kdo jste se teďka ukázali v chatu, když tak napište aspoň pozdrav do chatu, budu rád, ať se nám to tam trošku zaplní. No a my jedeme dneska SnowRunner, mě zítra vyjde vlastně poslední epizoda v rámci mapy Dawn, já už tam mám všechno uděláno, Dawn mám na 100%, no a my se dneska pustíme do těch zkoušek. Hele, mám hotový 3 zkoušky z těch několika, co tady je. Král silnic, ty brďo, to ani o tom neuvažuju. Já jsem si říkal, že bych mohl zkusit tady toto. Místní meteora stanice očekává novou dodávku vybavení. Nedávná bouře však odřízla jedinou sjízdnou cestu, která ji spojovala s okolním světem. Tuto zásilku je však třeba doručit. Stůj. Tak, dovez kontejner s vybavením na meteostanici bez mapy oblasti. No, hele, pojďme na to. Myslím si, že to může být zajímavý. Martin Bronec, zdravím tě. Filip Fierst, čau. Tak, hele. Takže pojďme se na to podívat, tam my nemáme mapu. Aha, tak to bude asi ten problém v rámci tady té epizody. OK. Hele, takže pojďme na to. Mně přijdou ty zkoušky jako celkem zajímavá záležitost. Nevím, jestli tady bude možnost nějakého tankování, ale hele, pojďme na to. Toto nevypadá zase nějak tak složitě. Bylo by fajn, kdyby jsme dneska dvě zkoušky zvládli. Tak. Pojď, kámo. Máme tady toho Paystarka, což je super. Mohl mít lepší barvu. Kolik je hodin? Jo, to se nepodívám. OK, Icik, zdravím tě, Martin Zelenka, zdravím tě, Gamer58, kdyby si byl u nás na Discordu, Gamere, tak zjistíš přesně, kolik je mě let a plno dalších zajímavých věcí o mě, jo, takže, hele, něco za něco, mrkni na Discord a tam se to všechno dozvíš, tak.
Já pojedu asi normálně po hlavní, ne? Já předpokládám, že hlavní tam jede. Stahují se mi aktualizace na Halo, jo, Tomb Raider, GTAčko. No hele, tak mně se stáhly ty aktualizace. No hele, já to mám tak rychlý, že já to ani nepotřebuji, že to stahuje, teda bych byl upřímný, jo. Tak. Tohle už jsem zkoušel tak pětkrát, no nekecej, Marťos, tak jako to mě chceš říct, že to bude tak hrozný. No jo, už to vidím, takže to jsem jako zkusil dobře, ale na blbý místo. Jo, dobře, dobrý. Tak, to máme vyřešený. Takže dáme vracáka. Hodíme to přes pátečku. No hele, zkusím to, dám tomu do půl. Jestli do půl nic nenajdu, tak jdeme na další. Zdraví, Michala, Firhaufa, Jogurta alias. Tak, hele. První couvačka, já teda jsem zvědavý, já se nemůžu podívat do té mapy, což je docela jako naprd. No, dívej se, já jsem se díval, na který zkoušky mě tam Michale čekají a prostě mně přišlo, že tam žádný složitější nejsou. Halo 20 GB. Hele. No, je to, samozřejmě, já úplně to respektuju, že 20 giga pro někoho stáhnout je prostě hrůza, no. Já předpokládám, že asi tudy teda, nebo já nevím kudy. Jak to jede, tady toto, jak jede kružítko, nekecej. A měl jako, no tak to mě podrž. Tak to jsem si asi fakt vybral blbou zkoušku teda. Protože tady na to asi nepůjde, že? OK, tak hele, dáme zpátečku znova. Tak ono je to taková trošku Typlán CZ Versa. Čau, zdravím tě. Ona toto je takový dobrý, že tady nemáš co ztratit, to je takový objevování. Tak, dopředu, zaber. Já teda vlastně opravdu nevím vůbec, jak se odsud dostat, no. Tak ještě se vrátím tam směrem k tomu tunelu. Jo, no já pak jako vůbec nevím, kde jsou, že jo. Ale jedna cesta vede ještě tady tímto směrem. Předpokládám, že to asi není jako... Tak já nevím, kudy se vybrat, tyjo. Tady to je fakt jako konečná. OK, tak hele, tady máme už spotřebovaný docela dost paliva, takže bychom mohli restartovat zkoušku. Tak, co se nám tam stalo? Pozdrav z Jihlavy, Roman Nýr, zdravím tě, Romane, jedeš dobře. Jako jak jedu dobře? Kam jedu dobře? Počkej, to bude trošku jakový špatný, že... Jako nebráním se nějaké nápovědě. Ne, že bych to nechtěl úplně najít. Při hraní na volantu, jak moc potřebuješ myš? Já přemýšlím nad volantem k PS5, ale nevím ohledně třeba rozhlížení. No, Marceli, já potřebuju myš jako hodně. Jako tady jo, třeba jo. Tady třeba potřebuju hodně, protože bych se asi nikam nepodíval. Jo, ale... Tak, kluci, tak, jedu. Tak tady mi ale asi nejedu dobře, už jedu tady teda po druhé. Tam asi ne, tady tak omrknu. Takže tady má ne. Tou lesní cestou, jo. Tou cestou lesní. Kdy bude stream z Huntra? Tak hlavně stream z Huntra byl minulej čtvrtek. Takže, stream z Huntra, pokud se nic zásadního nestane, tak bude příští čtvrtek. A další čtvrtek bude asi stream z úplně jiné hry. To už vím dneska asi na 99%. Takže za 2 týdny se pravděpodobně můžete těšit na stream z úplně jiné hry.
maximální novinky, uvidíme ještě, jak to všechno klapne. No a jinak, hele, já jedu tady hledat tu cestu. Jan Svobis, Svoboda, zdravím tě, čau. Proč nepoužíváš Facecam? Nevím, co to je, možná nevím přesně, co to je Facecam. Ropy uhel, čau, zdravím tě. Tak počkej, toto mě přišlo jako lesní cesta teda, jo? Jakože dobrý. Závěrka a jedem. Jo, teď už to chápu, toto je super cesta, tyjo. Tak. No jdeme, no hele, jdem na to, dali jsme se na vojnu, tak musíme bojovat. Tak, toč. Dobrý, zaber. Petuár, díky moc za podporu, kámo, díky moc za tvoji podporu. Doufám, že jsi taky hráč SnowRunneru, že taky hraješ. Jestli jo, tak předpokládám, že už možná dělal nějakou zkoušku. Pozor. Auto. Rostě hraje, čau. Já teď musím se soustředit pekelně tady na toto, rys do brku, tady je hodně hluboká voda. Pojďme na to, trošku si pomůžeme. No, tak tady si nepomůžeme. Jo, počkej, to tam je chycený, jo? Tak to je dobrý, to je fajn. Rys do brku, a už to jede. Tak rychle. Tak pojďme. Jo. Tak toto není dobrý. Ale už to vypadá zajímavě. Už to vypadá, že se chytá. Je blbý, že se nemůžu podívat do té mapy, že? Protože žádnou nemám, no. Nevadí. Tak, hele. Teďka už teda se přiznávám, že by se mě nechtělo začínat znova. Ale ono to asi jinak nepůjde, že? No, dívej se, tak to já teda jako fakt jako dávám jako teda, jsou tam potom teda i lepší zkoušky, protože tady to vlastně, mě dojde to palivo a končí. A to je ještě ta lepší varianta. Horší bude ta, že se třeba jako někde překlopím. Hele, nepoužívám, protože mě to nepřijde důležitý, ta kamera, proto ji nepoužívám. Jako, tak, hele, tady to bude asi takový docela, jo, takže to vidím, že toto asi není zkouška na tento streamek, páč, dívat se, jak tady jedu po 20, to asi není ono. A co teda, kudy tady maxujet, jako? To mě podrž. Tak tudy má dolů. Ty bláho, tak teď jsem málem, už jsem málem slítl. Jako brzdí. Brzda, kámo. Brzda. Já jako brzdím jak hrom. No, tak to je konečná. To je konečná, jedu slidem, úplně neskutečně, nekecej, nepřevracej se, no ty bláho, tak toto byl sjezd, jo, úplnej Geraldery, no nekecej. Tak to mě teda teďka dostalo, no někam jsem se dostal teda taky, jo, to jsem měl celou dobu s brzdou, takže kola točili na druhou stranu. Iveta Klimášová, zdravím, že by aj nějaká slečna nás tady sledovala, nekecej. Doufám, že to přede mnou je benzinka. Potřeboval bych si dotankovat. Ale toto nebude zase tak velký teda, jo? Sakra práce.
To nebude zas tak velký tady ta mapa. Já jsem dole, někde v údolí. Blbý je, že už to po druhé tak dobře nesjedu. Není tady něco na tankova... Počkej, kecám, ale já jsem blbec, ale já mám je na meteostanici, že? Tak to bude ona, ta meteostanice. Icik 05, děkuji moc za podporu, díky, díky, moc si toho vážím. Díky moc. Zdravím na Havizova. Tak, není tady benzín. Jo, je tady cisterna, dívej se, já jedu dobře. Tak, hele, tak to není špatný, hošani. Budem dotankovávat, jo? Tak. Takže, to bychom měli, jo? Blbý je, že fakt až spadnu, tak jak to tady psal někdo, Martin Bronec, no po druhé spadnu, to jako, že jsem tam nespadl, to byla víceméně náhoda, jo? To nebyl nějaký řidičský úm, to zase bych si takhle jako nemazal. No, takže... Tak, takže tady se otočím lidičky. Vezmu tu cisternu samozřejmě sebou, protože to se může ještě hodit. Nevím sice kdy a jak, ale radši si to vezmu sebou. No a teď teda nemůžu se furt podívat do té mapy, když tak poraďte, že jedu správně. Tak. Tomáš to určitě ví, tak. Jo, dobrý. Tak, jedem, hele. Benzínku beru sebou, nebo cisternu, kecám. Já předpokládám, hoši, jenom poraďte, že jedu tam za tím sloupem. Předpokládám, že to je ta meteorologická stanice, kam se mám vydat. Zaber, zaber, kámo, zaber. Tak. Zdeněk Soukup, zdravím tě, Zdeňku, čau, čau. No, tady bych si tak tipnul, že musíme doleva, no. Hlavně to nepřeklopit, ty brďo. Tak, na mostek, jo. Asi na mostek, tak co mám jinýho? Tak předpokládám, že, hele, nebudu si to nějak komplikovat, jo. Já si myslím, že jedu furt po cestě, že jo? Tady asi nebudou žádný moc velký odbočky, akorát prostě musím tu cestu zvládnout. Teď jsem to pochopil. Java, čau, zdravím Javu. Honzu, zdravím tě taky, nazdár. Tak, šups, v závěrku a jdem. Nikdy jsem to nejel, ale určitě jdeš dobře, tak to jsi mě pomohl, dík. Tak. Hlavně to nepřeklopit, tyjo. Fakt, že to nepřeklopit, tyjo. Tak, tady. Tak, tady to asi takhle nevyjedu. Tady to budu muset udělat trošku jinak. Tak, takhle. A, počkej, tak. Zabrzdit. Beru toto. JZD, zdravím tě, GZG, mám se dobře, díky moc, mám se dobře. Toto přitáhnu pořádně. Tak, musím se podívat tady kolem. Mě tady trošku mate, že to, hele, jedu určitě správně. Já si nemyslím, že bych jel špatně. Čusko, Tomáško, zdravím tě, Tome, čau. Scházíte se jak šváby na pivo. Nejmenovaný člověk. No co toto je za cestu, hernice? Tak, pomalu, kamoši. Ne. Tak, šups, přes... Ric do brku! Čerta starýho, to snad ne. No, hele, dotankujem.
To bude nejlepší. Jan Svoby Svoboda, díky moc za podporu, kámo. Taky děkuju moc za podporu kanálu. Děkuju moc. GZD, díky moc za odběr. Samozřejmě moc si toho cením, dost si vážím podpory. Určitě můžete skočit k nám na Discord. Odkaz je v popisku pod videem, takže budu rád, když mrknete i na Discord. Tak. Tak, Tomáš Halamík. Vypadá to, kluci, vypadá to zajímavě. Tak. Tady se chytnu zde. Iván, čau, Ivane, čau. Tak, pozor. Co tady, jak to tady vypadá? Jsou dvě věci, buď budu sebou vozit tu cisternu, nebo se budu chytat. Nevím. Ani se mě nechce jet dál, ty brďo, tak jsem si zatím dobře vedl. No a je to tady. Ty bláho, tak teď jsem se z toho vyhrabal úplně na poslední. Tak co teďka? No teďka musím vyjet nahoru. Tak, jinak bych ty brďo, jinak už jsem padal a teď otázka je, jako co v té vodě je? A jako, to mě asi ničem nevadí ta voda. Já si myslím, že jsem se jí bál zbytečně. Pojďme. Možná ne. Tak. Hele, toto jedem. Že to bude těžký, já už to tady cítím. Ty bláho, to je neskutečný. Mám je teda dál bez té cisterny. No teď už asi jo. Ach jo, no to bude masakr. Příště v ETSku jedu s Iveco, s tím moc rychle jezdit nejde, jo. Tak. Co teda bude dál? No tady to je špatný. Tady je to hodně špatný. Tak pojďme tady nahoru. Tak ty bláho, to je hrůza, jde tam chytnout i toto, jde, toto asi není to správný. Za co se mám chytat? No nekecej ty brďo. Jo, počkej, ne. Stream bude končit podle toho, jak mě půjdou nervy taky, jo, trošku, protože já si nejsou jistý. No já jak tady spadnu, tak s touto zkouškou asi hoši končím, protože možná dám ještě jednu variantu, jeden pokus, ale zatím teda si jako vedu dobře, jo, to nemůžu říct. Je blbý, že jsem ztratil tu cisternu, takže si nemůžu dotankovat. Nemůžu si dotankovat, pánové, ale no a tady samozřejmě jdeme na ten naviják, já to tady nebudu, ty brďo. Já doufám, že jedu správně, nebo správně asi jedu, to jako, to je tady doprava třeba. Těžko, hele, já si myslím, že prostě nemám vymýšlet žádný caviky, mám je furt po té hlavní cestě, kudy mě to ukazuje. Myslím si, že vývojáři nechtěli, aby jsme tady jezdili nějak úplně nesmyslně, tak. Jenom chtěli, aby jsme zvládli veškerý ty nástrahy té jedné cesty, která tady vede. Tak.
Zatím dobrý. Zatím dobrý. Teďka možná by to chtělo doprava. Počkej. Tady to bude chtít takhle. Já si za... Nemusíš. To nemusíš si platit za prodlouženou jízdu, ale... Já se musím tady, ty brďo... Hele, nevím, jak to teda... mám udělat, tyjo. Jako jsou tady trošku na váška. Fakt, že jo, hošaní. No, tak mám... Pozor. Tak to bude... Teď to bude... Tak pozor, pomalu. Co já mám za kola? To nemůžu přece vyjet. Hoši, teď bych potřeboval radu, jako. Jak se jmenuje tato zkouška? No to kdyby sně... Svah. Jmenuje se to asi Svah. Tady vpravo nahoře. Dovez k metro stanici. Tady ten náklad. Dávko 14. Čau. Hoši, teď potřebuju fakt radu, jako. Mám je tady má nahoru? Je to ta správná cesta? Tady má jsem jel, jako jo. Tady se samozřejmě nabízí ještě nějaká cesta jako bokem, ale prostě furt žiju v domnění. Hele, dát určitě ne. Podle mě musím jít nahoru. No, nejsem si jistý. Jede to, ale tady přes pravou, tak a doleva a toč doprava, pravej rejt, zaber, dobrý, držíš se, no tak toto mě podrž, toto on vyjede, tam kloužu ty brďo jak Gérald Deridoru, jak Alberto Tomba, no teďka kloužu. Teďka už kloužu. Tak, tady při té pravé straně se musím držet, to je ono, drží, teďka jeď, kámo, jeď. Rizobrku, teď jsem si myslel, že se převaluju. Tak, máme to za sebou, kluci. A podle mě doprava. Tak, musím si tady oddychnout. Tak. Přeřadit, zabrzdit. Tak, díky, to jsem nedělal. K robotovo kluziště. No, kámo, tak, hele, mám kus za sebou. No, nerad bych tam dojel a byl bez paliva, jo. To budu muset všechno rozmyslet. Co jedu teďka, na automat. Čerta starýho, teď se mi to zase převaluje doprava. To snad není možný, tyjo. Ty bláho. Já, toč doprava, protože tam padáme, takže tam musíme točit. Štěpán, čau Štěpáne, zdravím tě, všechny, co jste přišli, zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny snowrunisty, ano, přesně tak. Děkuji všem, co dneska dali podporu, dofinančně podpořili dnešní kanál, moc si toho vážím, kluci, jsem rád, že se vám to líbí, že vám to za to stojí, no a pokud nejste ještě u nás na Discordu, tak šups, přihlašte se k nám na Discord, pozvánka je v popisku pod každým videem. Ty bláho, tak tady zase musím trošku to tady chytnout toho navijákem. Tak. Kdy bude ETS? No hele, počkej. Já si nejsem jistý, že bude zítra. Jo, já to asi zítra nestihnu, ještě uvidím. Takže zítra pravděpodobně stream z Eurotrack Simulatoru nebude. Takže příští další stream bude ve čtvrtek.
Zaber, zaber. Jo, přesně tak, do mapy se podívat nemůžu, to je právě ten problém. V tom je ta zkouška, ale já si myslím, že to není zas až tak jako, že bych... No, hele. Jestli jedu špatně, tak ho to už jako... Jestli jedu špatně, tak se samozřejmě nevracím, jo. Tak jdu na další zkoušku, na další zkoušku. Jsi moc dobrý, že každý den natočíš video, no tak hele, je to trošku jako samozřejmě práce, ale díky moc, že to oceníš, snažím se, no. Tak. Ne. A je to konečná. Nekecej ty bláho. Tak to je škoda. To je obrovská škoda. A jak jsem byl daleko, neukáže mě to? Čerta starýho, to jsem měl půl hodiny. Tak to dám ještě jednou. To zase nebylo tak hrozný, jako dojel jsem daleko. A nevím, jak jsem dojel daleko. Nevíte, kluci, jak jsem dojel daleko? Restartovat zkoušku, ještě jednou to zkusím. Teď už jsou trošku chytřejší. Tak. Pojďme na to. Zdravím, Slavíček, Mudr, čau čau doktore. Tak dávám tomu ještě jednu šanci. A jestli to dobře chápu, je tady vidět ta meteostanice. Teďka není vidět, ona byla vidět jenom... Jo, tady je. Já si myslím, že jsem nebyl daleko teda. Nebo aspoň doufám, že jsem nebyl daleko. Tady to můžu jako de facto rozjet jak chci. Jo. Protože tam budu mít jako dost paliva na to, abych to dotankoval. Tak, tady se otočíme doleva. Tak, šups do toho. Teďka dopředu. No, zaber. Tak co, vyjedeš, nevyjedeš? No asi vyjede, už jsem to vyjel jednou, tak. Petr Molnár, díky moc, no, ty palce budu potřebovat, kámo, protože... Druhý pokus, no, tak jestli to mám jít jak kružitko 17x, tak to je na dlouho. Toč. Tady jsem se o něco zasekl. Ne, už se odsekl, dobře. Teď mě tady teče do motoru. Tuhle zkoušku jsem ještě... Nebo tyhle. No hele, já jedu asi čtvrtou, tři mám hotový. Ty zkoušky nejsou zase tak hrozný, no, jak který, jednu jsem teda dělal dlouho, pak jsem se na to vykašlal, to je s tou buchankou, jak ji máš převést, to je prostě za mě těžká zkouška. A tam jsem už měl taky hodně hotovýho, pak mě tam se někde bouchla ta buchanka, takže to jsem vzdal. Minule jsme dělali, to byla dobrá zkouška, to minule, nevím, jak se to jmenovalo, ale to bylo moc pěkný, to bylo to záchrana těch aut, tak to bylo fajn. Pak jsem dělal jednu, já nevím, jak oni se jmenujou, no, takže... Hele, jako... Jo, můžeš se zeptat Štěpáne, na co chceš. Gamer 58, nevím, jako je myslíš moderátor. Jako jestli z fotbalu, tak určitě ne. Já jsem normálně pracující člověk. No tak jestli teďka tady spadnu jako tady na té rovince. Hoši, tady se blížíme jako k základu celého pokusu. Jo. Tady se blížíme k základu celého pokusu, protože jestli to tady nesjedu, no tak já tady nebudu furt jezdit tam a zpátky. Jo. A toto bude prostě sešup, jo. Takhle,
jedu to tak, jak jsem měl předtím, takže zpátečka. A teď to jde, teď jdem na to, pánové, teď jdem na to, jsou zvědavý. Jako jde to tady někudy jinudy, já si myslím, že ne. Pozor. Jako já jsem to dal poprvé samozřejmě ze štěstím, to nebyl žádný můj úm, jo, ale pojďme na to. Tak, zpátečku mám naplno. No, počkej, sjíždějí to tady doprava. No, to je, ty bláho, to je masakr. A už jede, dívej se na ty kola. Ty kola valijou, držím to a jdem. Trošku ho pustím a zase, drž to a už jede a teď. Šups, Alberto Tomba, super obří slalom. Stůj, tak, já si jedu tady dolů. OK, taky varianta, tady už to samozřejmě nevyjedu. Tady to ještě podle mě můžu stočit. Tak, teď teda jedu takzvaně jinou variantu, jinou cestou. Toto je asi taky jako cesta, čeče. Dej to do neutrálu, budeš švičet, kámo, víš, co to je za práci se sem dostat. No, jak mám dát komentář na moje videa? Hele, to já vůbec nevím. Štěpáne, toto já nevím, já vůbec ten mobil nepoužívám na ty videa, na ten YouTube, takže nedokážu ti poradit. Hezká bobovačka, no bobovačka, hele, co by za to děcka dali, to jako o tom nediskutuju. Ale těch nemocných, co by bylo. Tak, pomalu, tady se mi to trošku překlápí. Tak, hele, je blbý, když spadnu na nějakým takovýmto místě, jo, jako když si jedu tak parádně takovou bobovačku, tady je to trošku bouchlý, snad si toho nevšimnou. Hele, jo, já si nemůžu dát tu mapu, já jsem blbec. Já jsem se chtěl podívat, jestli tady není zkratka tímto směrem. Tak, dotankovat. Já nevím, jako chci jet tam zpátky, jak jsem přijel. No asi jo. Nemá tady nějaká babka něco na prádlo, ať se tady zase nevykotím. Já bych tak tipl, že tady ta budka asi to vydrží všecko, jo. Schválně, tu budku jako, tu jako první. Tak, jedu zpátky přes tu budku, jo. Bych tak tipl, že to bude nesrazitelné. Ne, tak je to dobrý. To nedělal ten děda z toho domu. Tak, toto beru. Tak ty brďo. No jak do špitálu, no asi taky, ale dívej se, já jsem z tvrdýho těsta, kámo. Já už jako jsem trošku kalenej životem. Já bych se oklepal. To se nebojím. Tak, hele, jedem na to, pánové. Předpokládám, že nikdo z vás, kdo jste tady v chatu na tom, jste to ještě nedělali. Jak se jmenuješ, hele? To asi není důležitý, já taky nechci po vás vědět, jak se jmenujete. Je to zbytečný. Ale každý, kdo mě poslal donate na ten odkaz, co je v popisku, tak samozřejmě přesně ví, jak se jmenuji. Tak, pozor. Ne. Tady jsou dvě varianty. Asi. To prostě je hrůza. To se jede úplně jinak, tady toto,
když víš, že jakýkoliv karambol je prostě konečná. To, že si člověk každý otočení volantem jako stokrát rozmyslí. Jako, to je růza. No to. Co toto je? Tak. Tady si myslím, že... No, přesně tak. Tady budu potřebovat pomoc tady té břízky. Tak, stůj. Tak, břízku máme, vezmeme zase ten, tady toto. Jako opatrně, takže, jako to by mě štvalo spadnout tady na takových nějakých úplně jednoduchých místech. No, já to nedělal, no. Tak když to máš ten snowrunner, jak to nedělal, to je pochopitelné. Tak pojďme na to. Pojďme na to, tady to bylo už jako, to byl docela hodně dlouhej technický úsek, no tak já mám pocit, že už tady jako padal. To je prostě jako nevím co s tém. Toto jako je neskutečný, tyjo. Toto jako nemůžu dát, jo. Tak, stůj. Tak, co s tímto? Oh, no, pojďme na to. Tak. Já nevím, jestli... Aha, tak takhle asi jsem to nechtěl. Kolik jako mám v té nádrži tam jako paliva? Dotankuju. No, tam už jako moc není. Tady se potřebuju chytnout, tady jinak padám. A asi bych tady měl dát teda... To by mělo vydržet. Ty bláho. Takhle. Já nemůžu ani sledovat, nemůžu to ani hošit číst ty vaše ty, protože se musím tady prostě takhle pekelně soustředit. Stojí tam to auto. Tak, chtěl bych si ještě připtáhnout tady toto, jako jo. No, to si už asi nepřitáhnu, tyjo. No, tady... Ne. Tak to už na to kašlu, teď už prostě jsou odkázaný na to palivo, co mám. Já nevím, co se stane, když to... Nic, dobrý. Tak, hoši, teď se pak jako pekelně soustředí. Tady asi když dám tu uzávěrku, tak se nikam nedostanu, no. Tady potřebuju nahoru, tak. Čau, Martine, díky, pěknou noc, pěkný večer. No, já nevím, jestli tam v tom záznamu bude něco vidět, čeče. Protože to jako je horor. To je horor. No, tak pojďme.
Tak, dobrý. Jako zatím teda tady postupujeme dobře. Nevím, jestli se má jet tudyma takhle, tady, nebo ne. Pavel Blažon, díky moc, ty Boďo, za fandění. Co teďka se stane, když odpojím ten? Nic, dobrý. To je dobrý vědět. Tady si to dám prostě na jistotu. Jako otázka je... No, těžko říct, já prostě nevím. No, to hoší, jako nejsem schopen vůbec tady v té... No. Tak, pojď, tady, takhle. Jo, to někdy mně to přijde, že ta fyzika tady vůbec nefunguje. Tak, OK. Teď to jede a jede to dobře. 210, no a teď to teda ale chytlo pěkně, ty brďo, dívej se, teď se to dobře chytlo. Pojedeme aj přes automat, ne, tak jedeme přes tu závěrku. To byla možná chyba, že jsem to takhle... Zaber, kámo, a pojďme na normální L-ko jenom. Zaber. Hele, gamer, ten for tady té zkoušky je v tom, že já tu mapu prostě nevidím. Takže já vůbec nevím, kde jsou. Jo, ta zkouška spočívá v tom, že tam musím dojet bez mapy. Takže bohužel neukážu ti. Tak. Tady už jsme byli úplně na pohodu, jenom tak mimochodem si tady zkusím zapamatovat, že mám 200 litrů paliva. Tak, zaber. Tak, pozor, pomalu, tak. Takže, teďka nás čeká tady ten výjezd nahoru. Teďka už se začínám rozsít, tyjo. No a pojďme na to. Nevím, jestli jako přes háčko to má smysl to tady rvat přes háčko. Ale asi ne, ty brdo, pojedu. Asi pojedu přes uzávěrku. Já jsem tak aj předtím. Tady akorát vím, že se musím držet pak jako furt hodně vpravo. Tak jo, to dám, to musím vidět. Tak, drž se hodně vpravo. Tak, těsně kolem té skály. No hele, jako musím říct, že na podruhé jsem semka dojel jako docela rychle, jo. To zas nemůžu říct. Pomalu. Tak, hele, tady už jsme byli. Já předpokládám, že nahoru prostě jet nemám, jo? To nedává smysl. Pak si jako myslím, doufám. A je to... Ty bláho, no nekecej! No tak toto bylo jako... Ještě že takhle. No to by mě dostalo, kdybych tady spadl, tyjo. Tak, to je dobrý, teď si musím trošku srovnat volant. Tak, teďka takhle. Tak, pomalu. Tady budeme hodně točit doprava. Tak. Jedem na automat, to je fajn. Bych řekl, že to je tady, pozor. Tady chceme takhle doprava a je tady má. A jdeme na to. Uzávěrka a jedem. Ne, toto ne. Teďka nevím, kam jsem tady spadl, jestli doprava nebo doleva. Teď si tady úplně neuvědomuju, hošťani, kam jsem takhle, jak jsem tady spadl.
Tak, brzda. Tak, pozor. Tak, pozor, co tady je, jako se chci podívat, co tady bylo, že tady jsem se převrátil dole, no. To je hruza, kámo, to je hruza. To nic, tady to prostě musím chytat furt za ty, toto je jako jedině takhle. Tady nebudu vůbec, všichni by si chtěli vzít IVK a táhnout lokomotivy FTS. Hele, teď počkej. U závěrku nemám. Co tady můžu udělat? Můžu udělat toto. Tak jeď. Kolik máme? 150, pomalu. 153 litrů. Oso togari. Ty bláho, toto je teda... Toto je co Cacori Gomiyashi. Tak, co tady je? Jako nechce se mě... Nechce se mě už padat, jo? Teď to jede. Přeselko jenom. Snižme stupeň. Co tady? Toč doprava. Tak. Doleva. Tady. Dobrý. Kdybych blbě mluvil do toho mikrofonu, tak já tady tak jako převažuju to auto celým tělem, takže... No jestli mě chceš říct, že tady je roz... Ne, pozor. Pánové, tak tady majedeme dobře. A otázka je, co jsou tady ty dvě věci před náma. My jedeme tutově doleva. Na to se musím napít. Tak. No hele, dobrý. Máme kus za sebou a už se mě fakt nechce padat. No, tady to teda... No počkej. Pomalej, protože já mám v plánu se chytnout tady. Tak, to je ono. Toč doleva. Tak. No hele. Tady ještě jako nemáme vůbec vyhráno. Protože toto je úplně největší masakr, že jo? Tak, počkej, já si tady... Tady se prostě ničeho nechytneš. A je to v čudu. A už jsme kousek, jako, ty bláho, fakt jako kousek. Kde tady byla chyba? No nikde, no, tak jsem měl je možná víc tady... Ty bláho, ale fakt, že kousíček, jo? Protože toto už je ono. No, tady to je samozřejmě takový rozkotačený. No, takže dám ještě jeden pokus. Jo, ještě to jednou zkusím. Ještě jednou a naposledy. Tak.
Čerta starýho, no. Je to těžký, no. Nechci házet jako nějak dopředu flintu do žita. Ale prostě, kdo má tady tuto zkoušku, tak jako klobouk dolů teda, hoši. Opravdu klobouk dolů. Závěrku a jedem. Tak, toč doleva. Toč. Teďka doprava, tady je to v pohodičce. Hele, jedu na potřetí. A už jsem to měl jako na dohled, jo. To jako... To není zas tak hrozný, no. Každou jízdou samozřejmě člověk je chytřejší a chytřejší. Takže uvidíme, jo. Máme za 5-7. Jako budu to dělat jenom do půl 8. Samozřejmě, že to nebudu tady. Mám jenom jedny nervy. Takže to jako zase odsáto. To je poslední pokus. To už by gamepad letěl. Hele, tak já naštěstí totiž mám ten volant jako připevněný k tomu, ke stolu, takže pohoda. Tak, přes automat. Ale jo, je to prostě... Musíš se držet, no, jako není to sranda. Ale jo, jak psal Tomáš Jogurt, tak kružitko je má všechny ty zkoušky, to vím. Tak. No a tady nás čeká jako první velký voříšek v rámci celého toho. A je dobrý, že je to teda na začátku, jo? Ještě, že to třeba tam není někde na konci, ty brďo. Bys to celý jel a pak bys tady spadl na tom sjezdu. Tak, pojďme na to. Zatím jsem to po každé z těch dvou pokusů, v každém z těch dvou pokusů dal. Tak snad to dám i teď. Tak, a už jedu. Zpátečka. A už jedem. A jedem s medem. A jedem. Šup, sklouzanda a valíme. Já teďka pojedu rovně až... Ty bláho. Tak. Zpátečka. Teď ještě, že jsem... Zaber, dozadu. No hele, tak ten sjezd není zas tak hrozný, jo. On je tady asi tak udělaný, aby to úplně nevyhazovalo. Takže sjezd v pohodě. Street dog, ty jsi to dělal, nekecej, já to 15krát dělat nebudu. Nebo nechtěl bych to dělat 15krát. Hele, streetů, a řekni mě, jak jsou tam daleko? Jenom tak řekni, já jsem... Tam, jak jsem spadl, jsou aspoň v půlce. To bys mě mohl naznačit aspoň. Já vím, že vy asi nesmíte ani naznačovat. Teď jsem se tady dostal, ty brďo, tady od toto se vrátím. Tak, přes automat jede. Tak. Štěpáne, díky zatím, čau. Čau, tak, pánové, jedu, takže tady dáme dotankovávání, klasika, otáčka, mě by zajímalo, jestli se to tady nedá zkrátit někde tím lesem, předpokládám, že ne, tak,
přes ty palety se tady otočím. Tak. Beru s sebou tady toto. A jeden. Tak, šups. Jo. Herkulína. Za půlkou si myslíš, že jsou určitě, no to bys mě potěšil, to bych se snažil. A jak není to zas tak hrozný, no. Jako ta zkouška. Vlastně by mě zajímalo, jestli třeba se to tady nedá projet rovně, já nevím. Mám to zkusit? Asi nedá, ne? Nebo co myslíte? A jestli dá, tak získám tím něco. Kašlu na to, jedu do toho. Jo, mě teď napadlo, že bych mohl jet tudyma. Nemusel bych jet tam tak blbě, jak jsem jezdil. Já si myslím, že tady totiž bude plno takových zkratek a já se tady táhnu jak hňub úplně blbě. Ale nebudu to řešit teďka. Tady totiž pojedu tady mám, tady pojedu jinak. Už to vidím. Tady pojedu tudma. Hele, tutti frutti tudima, dívej. Já jsem jezdil tady zleva a teďka jedu lepší cestou. No jasa. Tak to je prostě jeden z pokroků. Otázka je, jestli se to tady nedá někde prokmitat mezi těma stromama, ale to asi nebudu riskovat. Víš co, já si říkám, jestli když to tady projedu, jestli, no, jedu tudma. Už jsem si jednu zkratku našel, nebudu to zase až tak jako... Otázka je... To je tady samozřejmě tak jako, když nic neříkám, tak přemýšlím. No, tak jestli mě tady spadneš ty teďka, jo? No, tak toto to bylo. V závěrku. Takhle. Já potřebuju co nejdál dotáhnout tu cisternu. To je jeden z úkolů, který tady mám. Ale dotankujeme. Mám v té cisterně 134 litrů, no, tak otázka je, jestli to prostě má smysl se s ňou táhnout. Jo, můžu ji zase trošku přitáhnout, ale to asi prostě nedává smysl, protože Michlík.cz, čau čau kluci, čau čau, o co jste přišli, no hele, o moc nic. Tak, protože já sice teďka dotankuju na 240, ale hele, na tu cisternu až asi kašlu, to asi nemá smysl. Jedem. Zaber, zaber. Rizobrku, tak teď jsem se hodně lekl. Ale
Ale tady jsem přece, když jsem jel teďka v tom druhém pokusu, tak tady jsem se dobře chytl, čověče. Tady to potom jelo jak víno. Tady jsem někde to prostě... A teď. Teď to taky nabralo pěkný žmůň. Takhle. Bobe, boba, bobek, čau, čau. Tak, čau hoši. Jezdíme zkoušky, jedeme zkoušku svah. Dneska už na potřetí, na třetí pokus. Cestu už dobře známe. Už jsme viděli skoro, naším úkolem je dojet vlastně k tomu, k meteo stanici, vezem tam tady ten kontejnerek. Ale no, je to práce. Problém je, že nemáme k dispozici mapu, takže vlastně nevíme vůbec, kde se nacházíme, co nás čeká. A vždycky, když spadnu, tak je to vlastně konečná a je potřeba začít znovu. No. Já tam minulým kole jsem tady jel teda líp. V tom minulým pokusu. A pamatuju si, že tady v té zatáčce jsem měl 201 litrů paliva. Teďka pojedu malinko jinak. Tak, tady už se to chytá. Tady vjedu nahoru. V závěrku, to jsem dělal blbě. Tady vjedu nahoru. Ještě ne. Tady. Dá se tady chytnout? Dá. No, jsem nechtěl. Takhle jsem se chtěl chytnout. Sakryš, tady se chytní, jo, se chytlo. Pavel Frišár, čau, čau, čau. Tak, doprava toč, tady jsem udělal trošku změnu, mám o 7 litrů víc a toto byla určitě lepší cesta, jak jsem se teďka vytáhl nahoru. Tak, Rosťo, čau, čau, seš tady zase, výborný, já jsem tady taky, už po třetí. No hele, nebudu to tady vůbec nějak komplikovat, jedu tak, jak to známe, jo. Toto vím, že tudy má funguje. Zaber, zaber, zaber! Doprava toto, doprava. Tak a šups. A furt se drž vpravo. Drž se vpravo, ty ňupino. Čerta starýho, tak, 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 to je ono. A jeď. Tak. Lumpino, ňupino. Tak, jsme tady nahoře. No, tak toto byla hodně náročné a teď teda... No hele, ukazuj mi, že... Teď já nevím. Tak, tady si bude muset pomáhat tím navijákem. To jinak nemá smysl vůbec. Tak, pěkně, táhej. Výborný, skvělý. No, hele, pak je to prostě... Kolikátý pokus? Třetí, kružitko. Jedu třetí pokus, kámo. Jedu třetí pokus. A... Jako poslední. Jak to nevyjedu, jak to spadne, tak končím. Stůj, pomaličku. Ty bláho. Já úplně tady tančím na té židli, hoši. Ne. Tak, tady lano. Tahej, tak. Tak to bylo wofous. Tady toho je víc wofous, jako jo. Tady je, ty bláho, to je neskutečný. Musíš,
Tak. Pomalu, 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 pomalu. Takže to už jsou takový poslední křeče. Poslední křeče. Tady doprava a jedem, jedem nahoru. Zaber, zaber. Holka, zaber. Co tady bude? A teď rychle doleva. Doprava. Bože, to je dřina s tím volantem. To je dřina. Protože nejhorší je, že já to řídím jako jednou rukou tím volantem, jo? Páč to druhou rukou. Tady si říkám, jestli nemám jet tudyma. Protože druhou rukou ovládám tu myš. Kdybych to tady má vyjel, tak by to bylo jako lišácky, člověče. No, tak, hoši. Můžeš se převrátit na posteli, můžeš přepadnout přes zábradlí, můžeš se překlopit přes sypací hodiny, ale nákladák můžeš jenom převrátit. Jo, jo, máš pravdu. A máš to pěkně napsané, takže já to můžu převrátit, jo. Hoši, já jsem úplně spocenej, ty brďo, úplně všude. Tak, bylo to rychlý. Dojeli jsme sem za nějakých, bylo 55, za nějakých 15 minutek. Kolik mám? 149 litrů. No, tady to bylo takový to jakože se potřebuju pomalinkej, jestli tady to přepadne, tak už na to kašlu. Tak, stůj. Tady se potřebuju chytnout tady tohoto. Jo, výborný. Tak, toč. No, jako vůbec se mě tam nechce. Nechce se mě tam vůbec, pánové. Protože prostě tady to zase smrdí nějakým převrácením, že jo? No, dívej. Zaber, zaber. U závěrku a jeden. Tak, pomalu. Pomalu a teď to potřebuju. Toč, doprava. A brzda. Brzda, kámo. Hodně vlevo, tyjo. Tady to bude hodně jako, hodně. Tady to bude chtít hodně vlevo, to vidím. Toč vprava. Potřebuji povolit doprčit ten. Jak se ho povoluju? Počkej. Volni navíjak. Uric do brku, mám ho tam, no tak to teda. Jo, nejhorší bude, až tam přijedu. Hele, hoši, mám jet rovně nebo mám jet nahoru? No, já si moc dopředu, že? Se na to ptám. Ty brďo, to je prostě masakr. Pomalu. No tady, jo počkej, tam je nahoře nějaký stromek, nepůjde se za něho chytnout. Ale víš co, ona náhoda je blbec, no je blbec, tak to nic. Ty bláho, toto je těžká pasáž. Kde jsem se vyklopil, no? Tak já nevím, jestli to... Tak jo, díky Štěpáne, díky. No hele, pánové, já už to nepojedu na počtvrté, je to škoda, ale už jsem tady kousek, ale tady ještě bude takových, jako bych řekl, takových záludností, když bych to řekl kulantně, jo.
že tady asi ne, takže tady to přejedu. Tady vidím další prostě krpu nad Titan zledovatelím. Oh, ty bláho. To už tady tento kousek, no, to je. Tady tento kousek to je. Tak, hele. Restart, jak se to restartovala ta zkouška? Tady. Restartovat zkoušku. Uf. Takže toto je pokus tak, abych zkoušel nějaké alternativní cesty, ale tady není moc co vymýšlet. Že jo? Ale pojďme se podívat takhle, pojďme se podívat kluci na jinou zkoušku. Toto máme zajetý. Co tam bylo? Zpět do hlavní nabídky. Díky Pavle, díky moc. Tak, pánové, my jsme jeli ten svah, jo? Vlčí bažina, no toto jsem dělal, to je s tím scoutem, to je ta buchanka. Severní vlákno, pozbírej ztracený náklad a dovez ho k... Jo, toto by jsem si říkal, že bych se chtěl podívat. Tady to severní vlákno, pojďme se na toto mrknout, jen tak jako juknout. Toto je docela malá mapa. Jo, toto je malinká mapa a mým úkolem je odvozit tady ty náklady. Tady koukám k nedostavěnému mostu. No, ale tak to je hezký. To je hezký. Já jeden, druhý, to je na pop... No, tak pojďme na to. Pojďme zkusit tady toto. Jenom tak jako, hele, ať máme nějakou změnu, mě jde o to, abyste nekoukali furt na to stejný. Tak. No a tady to je úplně stejný princip, že jo, jak spadnu, tak končím. To je rozdíl od té minulé zkoušky, co jsme dělali minule, tam byly vlastně dvě auta, takže když člověk spadl, tak furt se mohl jako vytáhnout tím druhým autem, no. Tady ta varianta prostě ne. Král silnic. Hele, král silnic. To je co, kružítko, já tam nedostanu zpátky, ale mě úplně jedno, co jedu, všechno je to těžký, no. Počkej, mrknu do mapy. Hele, pozor, co tady je? Tady je cisternička, jo. Tady si můžu dotankovat. Tady je další cisternička, už to vidím. Já nevím, jak... Tak, Radek Karamela, no, to je v pohodě. Tady vlastně teda přemýšlím, jako jak mám zvolit taktik. Tady je další, tak hele, těch cisterin je tam plno, jedem. Takže, no nekecej, tak... Tak toto jsem nechtěl až takhle. Tak pojďme to restartovat. Počkej, jak se to restartovalo tady. Restartovat zkoušku, já jak jsem byl zahleděný, tak. Proč ty mise musíš dělat tak, jak jsou? To jsou zakázky, jak... No ne, toto jsou... Takhle. Toto jsou takový speciální, toto jsou prostě takový už jenom dovednostní úkoly, jo. To není jako samotná hra. Ta samotná hra samozřejmě vypadá jinak a toto jsou takový jako pro ty, co se trošku cítí, tak jsou to dovednostní úkoly a můžeš to vyzkoušet. Tam jsou pak za to takové speciální odměny různých ozdob na ty auta. Takže... Doggeris 558, čau, zdravím tě na... Hele, jsi tady na posledních 10-15 minut dnešního streamku, ale díky moc, že jsi dorazil samozřejmě. Tak, hele, teďka už se nedívám do mapy, takže můžem v klidu jet. No, tady jsem udělal skoro tu stejnou chybu, že mě to tak vyvedlo doprava. Tak. Pojďme. Já jdu až dozadu, pro ty úplně poslední.
vím, že jo, teď to už chápu, král silnic je na 10 minut, ale když to děláš 5x, tak je to 50 minut. Tolik času já už nemám, ale toto je stejně dlouho, že jo? Tady... Hele, není potřeba nic posílat, Štěpáne, díky moc. Tak, tady toto je stejně taky na dlouho, to bych neviděl jako, že to bude kratší, ale... Kolik mám? 130 litrů? Ale tam si myslím, že byly nějaký další ty benzíny. Jedu tady takhle vrchem, tady je cisternička. Radek Karamela, díky moc za podporu, kámo. Díky moc za tvoji podporu, moc si toho vážím. No cisterna, ale... Cisterna tady je, kružitko. Tady je... Hele, počkej, tady je další auták, ty bláho. Richtig, pozor, jedu tam, hoši. To se musí prozkoumat. Tak, díky moc, Radku, to si moc cením, díky moc. Máme doleva, že jo? Jo. Já doufám, že tam je opravdu auto. Je tam určitě ta cisterna. 124, tak to snad ještě dojedu tam k tomu, ne? Přezáčko. Je blbý, že ten... To oznámení je takový... Pardon, teď jsem se tady do něčeho zahleděl. Zaber, kam. Tak, jeden, znova. Tu svoji škodověnku mám, tak rád. Tak, zaber. Kdyby tam bylo ještě jedno auto, Jakub Valenta, čau, zdravím tě, Jakube. Tak by to bylo samozřejmě podstatně jednodušší tady teda ta zkouška, ale nechce se mě tomu věřit. Toč. No hele, uvidíme, pojďme. Soutězka je to řádná teda. Si tady připadám jak v tom, jak se to jmenuje. A drž pachu, tam jsou taky takový soutězky. Tak, tady doleva teda. Ale toč, hodně doleva. Tak, dobře. Tak toto jsem nechtěl. To je ještě, že jsem rychle zareagoval. Teď jsou vidět ty moje reflexy. Reflexy mám ještě jako mladej. Tak, tady doleva, tak, tady bych spadl do těch džuzny. To jsem se nenechal nachytat, takže pojďme. Tady bude mostek a za mostkem vpravo bude parkoviště. Já už to vidím. Pomalu. Jo, je tam auták. Ale to se jako, jestli tam je auták, tak je to strašně jednoduchý teda potom, ale... Tak je ta zkouška jako strašně jednoduchá. Ale já si nemůžu přesednout, že? To už bych chtěl moc, tyjo. Vyměnit auto? No nekecej. Jako vážně? To je strašně jednoduchý, ne? Když mám dvě auta. To nemá teda žádný palivo. Tak to mě teda teďka jako, si to tady neodřu ten lák, to mě malinko překvapilo. Doufám, že v tom něco je teda, jo, když už to tady je. Počkej, dotankovat. No, dobře, tak to jsem trošku neodhadl, možná jsem měl napsat kružitko, že se mám podívat v kolik v tom, tady je, ne? Co je tady? Že se mám podívat, kolik tam té nafty vždycky je teda, jo? Já
Jak nalož ty 4 palety? Jedna, dva. Tak. Já si teda přetankuju. Asi. Ne. Co tady mám? Já tady mám totiž... Počkej, co bylo? Hele, projdu ještě ty dvě auta. Vyměnit auto. Protože teďka na to koukám. Hele. Jedu takhle. Jedu tady s tím... Fleetstarem. Jedu tady s tím Fleetstarem. Ahoj, Iciku, čau, díky moc za podporu dnešnímu kanálu a budu se těšit příště, čauec. Tak, hoši, jedu dopředu. Možná jsi měl pravdu teda, kružítko, že jsem si tam měl blbec dotankovat, protože... No, že mě nenapadlo, že v těch cisternách jako není plno. Tak ono to zase tak nebude jednoduchý s těma dvouma autama. Tak zaber, teďka to chytlo slinu. Tady přes pravo. Dolevo, tady je nějaký auták zaparkovaný. Zaber. Já jsem možná mohl jet teda, když teďka tady nepoužívám vůbec tu želvu, tak jsem tady mohl jet klidně i s tím Paystarem teda, jo. Tak. Pomalu, opatrně. Kolik mám? 81 litrů, no. To není žádná jako hit paráda. Jedu na automat furt, takže pohoda. Tady přes háčko. A jako zkusím to vjet. Ty se máš, že nemusíš příští pátek do školy. Zaber. No tady to asi jako dolů bude trošku jiný kafe. Aha. A tady je... Hele, ale počkej, tady je taky, jako jestli jsou všude výpary, tak tady budou ale asi pořádný výpary, ne, kružitko? Tady bych to viděl jako hvězdárna, každopádně jsme na hvězdárně. Tak dotankovat. No, to jsou fakt výpary teda. Tak, jeden, druhý. No, třetí, čtvrtý. Třetí. Jeden tohoto jsem, jo počkej, tam to mám dovést. Jeden, druhý, no jako jak pojedu tady, proto to mě není jasný. Jo, tady přes ten mostek. Aha. No tak, to je masakr, kámo. No nic, já jdu ještě tady dolů. No, musím jít tam dolů. A už to jenom takhle zkontroluju, pánové, a budu končit, páč to už je 7:30, ty bláho, musím taky spát. Večer. Tak, toč. Ale tam dolů se ještě pojedu podívat. Tady teda někde... Počkej, jo, ale toto není ta cesta, až ta druhá, já super. Ještě, že jsem se podíval. Co tady doleva, není tam nic. Já se tak mrknu, jestli... Tady taky to ne... Tady to nejde přejet, asi ne, že? Počkej, ukazuje to? Jo, takhle, 4%. 4%, aha, dobře. Ten třetí zhora je masakr. Jako jak třetí zhora? Tady toto.
No i mně přijde i toto celkem masakr, jo, teda. A toto, předpokládám, že toto naberu z toho mostu. No hele, pojďme dolů. Pojďme se ještě podívat dolů. Kdy bude záznam z livestreamu hnedka, jak to skončí, tak to tam zůstane jako záznam. Jo. Tak, tady je teda... Počkej, já to si nakládám jak? To si... Aha! Počkej, to nemusím nakládat jako tím jeřábem. No. Tak toto vidím jako takovou čumendu. Protože není to tak lehký, jak jsem říkal, to jsem trošku přehnal. Tady jak spadnu, tak už je to stejně konečná, protože jak říkáš, to paliva je prostě málo. Tady doprava. Teďka nevím, jestli mi mám je doleva, ne. No, asi jo. Tady takhle. Jo, už je 1.4.2 ETS-ko update. No, dneska vyšel, takže už dneska můžete jezdit. Dneska už můžete jezdit konvoje s modama, no ale hele, ten update nic moc neřeší, to je prostě... Tam chtělo update, aby tam mohlo jet 16 lidí, a ne, že to můžeš mít modovaný. Protože tam je ta podmínka, že všichni musí mít furt stejný módy, takže to jako... Tak. Jo, na mapě jsou 4 palety, to jsem pochopil. 1, 2. Jo, tyhle vidle. Aha, teď už jsem to pochopil. Aha, tak já to mám dovést sem a tím druhým, kolik tady jsem nechal si paliva? 30%. Jo, teď jsem to pochopil, kružítko, ten úkol. Aha. Jo, fajn. Tak to je dobrý vědět. Takže tam je místo vykládky. Zaber, holka. Tak teď už se mě to vybavilo. Kiel 21.11, čus, kámo, čus. Zaberu. Závěrku a jde. Má to nějaký smysl? Nemá. Ne, tady vůbec nebudem utrácet palivo. Dá se někde chytnout jako výhodněji. Takhle. Tak, pojď. Tak toto... tady to asi teda jako... bylo myšlený na toho Paystara, že? 75 litrů, ty brďo. Teď už se chytá. Tak jedem. Zaber. To byla jenom ta zatáčka taková vyprofilovaná. Tam si nejsou schopen se vůbec jako dostat a nevím, co budu dělat, až pojedu na kone, na zpátek. Tak, jde tam ten prostředek toho auta. Jo, takhle, to jsem... to jsem nechtěl, omylem jsem tady něco zmáčkal. A on už tady začal to, on už tady začal jeřábničit. No tak to dáme tady přes to malinký L-ko. Jo, teď už se chytá. Zaber, kamaráde, zaber. Jo, tak to je konečná. Počkej, a co bylo tady? Jako...
Ty bláho, no. To také není jednoduchý. Takhle se může chytnout až tady, jo. No nekecej. To nevydrželo ten stromek. Tak teď. To vůbec se mu nechce. Teď už. Tak. Zaber. Akorát nevím, jak... Hele. Tak, pojďme na to. No dobře. Tak jsme tady. To je jako slušný, ale... Tak. No, hele, pánové, já už to dál nebudu rozjíždět. Hodinka a půl uplynula. Tak, tady jsem si teda všiml, ale že se to dá jet. Tady se to podle mě dá normálně přejet. Takže tento z mostu, tento odsuď. A tento, nevím jak, tento je podle mě nejtěžší vzít. Hele, uvidím, možná to nechám do příště, možná si to necháme na příští stream. Protože toto vypadá jako zajímavě, tady ten úkol. No, škoda, nepovedlo se, 3 pokusy jsme dali na tom svahu, což nebyl úplně špatný jako výsledek. Myslel jsem si, že to třeba bude horší, takže nakonec, hele, já jsem spokojený. A vy jste říkali král silnic, jo? No, ten král silnic, to je takový to nazad, já vím co. No a to je hruza, nesmíš to bouchnout, nesmíš tam udělat žádný poškození, ne? Nebo nesmí tam být nějaký velký poškození. Mapa je vidět? Jo, je. A musíš obět tady tyto 4 místečka. Hele, necháme to někdy na jindy. Každopádně, díky vám všem za sledování, pánové, díky za lajky, všem, co jste dneska přispěli na stream finančně, díky moc. Vážím si toho. Jinak zítra stream z Eurotrack Simulatoru nebude, já to nestíhám a příští čtvrtek bude určitě Hunter, příští pátek bude určitě Eurotrack Simulator a uvidíme. Takže ještě jednou díky za podporu, pokud nejste u nás na Discordu, mrkněte do odkazu pod videem, je tam pozvánka na náš Discord, budu rád, když se připojíte. No a mějte pěkný večer, užijte si to a zatím čau.